večer, vítejte u předpověď počasí. Já moc neumět česky, ale to nevadit. Já dobrá rosnička a předpověděla dobré počasí na celý příští týden. Pondělí, úterý, středa, čtvrtek, pátek, sobota i neděle. Pondělí v noci bude tma na celém území České republiky a na obloze bude koukat kulatý měsíc. Teplota v posteli dobrá, venku už moc ne. Teplota klesat na 79 stupňů Celsia, při vyjasnění na 89 stupňů Celsia. Fin nechodit v noci radši ven, vypít posteli a tulice. Ráno se nám počasí umoudří a teplota, ta nám vysplhá, vysoko, by si vzít radši paralel. Úterý, noc stejná jako v pondělí, ale už s někým jiným, přes ten se objeví mráček s kapkami. Tak počítejte s tím, že bude i vlhko. Bude foukat mírný severní vítr, který nemusí být hned krutý. Středa je ho tam třeba, v noci roztašeno, přes ten zatašeno. Čtvrtek chvíle se i krtek a odnese ho tornádo, které bude vsátit na celém území České republiky. Pátek bude stejně jako pondělí, úterý, středa, čtvrtek. Přes den obloze bude žluté sluníčko. A teplota vysplhá na 26, 34, 15, nevadí, dám sleva. V sobotu a v neděli bude tma jak v prdeli. To je předpověď počasí na celý příští týden. Mějte se hezky a čau.